Co dělám dneska nový hnu za bráchou? Nevím, co dělám. Ale brácho, co? Čau, já se teďka dívám na něco, nějaký nový seriál. No už mě nebaví nějaký opus. No, pustíme tam něco jiného, že? Jo, podíváme se. Hele, dneska je nějaká nuda, no, poslední dobou. Jo, je nějaká nuda. Takže máme pro vás nabídku. Můžete být týden na 2 lidi za 2000 korun. To se vyplatí. Acho, to je strašně dobrý. Za 2000 korun? To je luxusní. No, co ti to napadá? Koupíme to? Podívám se na recenze. Jasně, hele, kámo, kupuj, podívám se, kámo, to jsou vážně jenom 2000. Hele, já jdu nastartovat auto a ty nás s tím zaregistruj. Jasný, tak běž. Tak počkej, podívám se, dáš tam ten správný e-mail? Jasný. Dobrý. Jo. Tak můžeš nastartovat to auto. Dobře, tak já jdu už. Co dělá? Dobrý, budu mu věřit, že to vážně jde koupit. Dobrý, OK. Tak, jdu se sednout do auta, nastartuju to. Tak, ťuknu a sousedy rovnou. Kámo, brácho, už pojď, už vylez. Jo, už jsem tady, tak teda jedem. Tak pojď nastup. Jo, jasně, můžu. Počkej, prvé ti musou odemčit, dobře. Jo, tak můžeme jet. Tak jedem, tu rovnou nabodáme sousedy, ne? No, je to pro 2 lidi, takže ne. Ale, tak teda jedem. OK. Můžeme jet. Někdo mě napsal. Už jsme tady. To byla teda cesta. Já možná už za chvilku budu stejně spát, takže je to oprus. Jo, taky za chvíli už se bude stmívat. Prvé se podíváme, co tu je, ne? Jo. Ale já půjdu teda spát. Okay. Jo. Kámo, podle mě je mega hezký táborák. Tady se večer uděláme špekáčky. Jo. Kámo. A tu je i molo, kde můžeme jezdit. Tak, to se určitě projedeme a nachytáme pár ryb, ne? Jo. Už jdu teda spát. OK. Ale vypadá to tady fakt hezky. Ale prý tady měly být i takový klouzačky, ale už tu nejsou. Tam něco je, já se tam jdu podívat. Podívej se. Tak já se tam jdu teda podívat, tak říkal jsi, Jeda. Běž zatím rozbalit ledničku. OK. Doufám, že ji tam vůbec najdu. Nevím, jestli tam je vůbec. Krásu. Kde je lednička? Možná ona tu není, možná bude v druhých dveřích. Třeba jo. Ukáž. Doufám, že tam bude. Hej, brácho, tak co tam bylo? No, nějaký kraviny jenom, že tam bylo napsané nějaká že Jasonova matka? Nějaký kraviny furt. Jo, takže nějací brďáci tam nasprejovali. Jasný. Ale tak, úplně jsem ospalej, takže nechceš už jít spát? Hej, ještě by se rozbalil jídlo, pojď. Jo, tak já se tady půjdu podívat, kde je lednička. No to nevím. Come on, oni nám ju tady zapomněli. No tak to dáme do toho šuplíku, ne? Jo, pojď, hele, polož sem i jídlo, dám se rovnou. Mekáč. OK, dám si hranolky a kolu. Fakt? Jo, já moc na hamburger nemám chuť. Ok, to je dobrý nápad, já to tady sem dám zatím. OK. A já už asi půjdu fakt spát, mě už není jak dneska dobře, už jsme tady byli, hodiny jsme jeli sem, takže fakt bylo to úplně nepříjemný. Já se půjdu najíst a potom půjdeme už spát, protože je docela pozdě není pozdě, ale jeli jsme 2 hodiny, nebo kolik? 2 hodiny. Takže fakt už půjdeme spát radši. Takže, okay. Co budeš dělat ty? Jo, si jdu taky lehnout, hele, budu spát nahoře a ty dole. Ok, tak jo. Co to bylo, kámo, brácho? Co potřebuješ? Já jsem tam něco viděl. Půjdeš se mnou, prosím tě? OK, že si to ty. Tak pojď. Kámo, jsem unavený, já to nebudíš. To nevadí. Pojď, prostě tady něco je, pojď se podívat. Co? Kámo, co jsi tam viděl? Co? Tady něco bylo, ale teď to tam není. Já půjdu spát, už prostě mám nějaký blbý sny.
Máš blbý. Kámo, proč máš rozbité auto? Kámo, já nevím, co se děje s mým autem. Počkej, půjdu se podívat na něj. Možná to půjde opravit. Pane bože, ty kráso. Jak se dívám, tak to moc nepůjde opravit. Kámo, to fakt nepůjde opravit? Podle mě ne, asi se nedostaneme domů, asi budeme muset jít na autobusovou zastávku. No, podívej, možná jsou jenom protržený sponky. Není nic za mnou. Něco je za mnou. Co? Něco je za mnou. Zavři. Něco fakt je. Utíkej. Kámo, musím ti něco říct. Zamkni. Já zamkl jsem. No, co potřebuješ? Já jsem ti to říkal, fakt tam něco je. Být v klidu. Jenom rozbít dveře. Utíkej, dělej. Musím tak něco je. Kámo, do umyvadla. Ne, do umyvadla, něco tady vyzkoušíme najít. Co? Něco je. Běž se ty regály. Za krabice. Dělej. Já se bojím. Jdu se dívat přesně. Co, když tady bude? Když tu bude. Co? Rychle. Uklidni se. Musíme teďka být ticho na chvilku. Kámo, musíme být docela potichu. Jason už je tady. Ticho. Ona zabije. Počkej. Je dole. Počkej, doufám, že už je fakt dole. Asi už budeme, už jdeme. Už. Dobrý, pojď vidí. Já se bojím. Neboj, jdeme radši už dolů. Zdráme. Zdráme. Utíkej. Kámo, pojď, zdráme. Už musíme, co to bylo? Asi to byl tam. Neboj se, musíme jít. Nebojím se. Kámo, to půjde. Schováme se. No, schováme se tam. Doufám, že tam nebude. Schováme se. Tady se schováme. To není, on není přece rychlý, to flash. Já se bojím. Neboj se, bude to v pohodě. Schováme se tady. Nebude vadit, neboj. Co to je za lepku? To nevadí. Nechceš se otočit? Rozbij to, dělej, rozbij to. Tam bylo napsaný, že něco Jason tady má Co se to stalo? Ještě to rozbil víc. Kámo, zdráme, pojď, zdrmem. Zdráme na policejní stanici. Na policejní stanici. Utečeme. Běžíme pryč. Na kánuje. Tam bylo napsané, že bylo to fakt pravda, ta Jasonové mamce. Ještě jsem mi nezapomněl říct, že tam bylo napsané, že když to rozbiješ, tak dej Jason a umře. Vidíš to? Tam je to napsané. Dělej. My tady umřeme. Serem na auto, serem na ně.